Smudlíčka moje. Ahoj, ahoj. No ahoj, kde my jsme to byli? Kde my jsme to byli? Kde my jsme to byli spolu? Kde? Na mě koukej. Na mě koukej, na mě. No čau. Co? No co? No co? Povídej, neřekni. Je. No je. Je. Jo, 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 srandy kopec. Srandy kopec. Jo. A co ještě? A máme hezkýho sněhuláka, viď? Máme sněhuláka velkýho. Větší jak babička, viď? Větší jak babička. Zubu má víc jak děda. Má víc zubů jak děda.